No, vůbec. Jako vyrostla jsem tam, ale tak jsem tomu vůbec žádný neměla vůbec. Já jsem tě bydla ve městě. Tak o tom pojďme mluvit. Už jsme začali. Jo. Já jsem si tady udělal, už tenkrát, jak jsme jeli za tebou, jsem si udělal přípravu. Tak se do ní kouknu. A vím, že jsem se chtěl bavit o domově, o konceptu domova. A to napsal jsem si tady kvůli mýmu vlastnímu bezdomovectví, protože že já jsem vlastně z rodiny, kde je to jako rozbitý, přestěhovali jsme se do Sudet, bylo to tam jako přetržený. A proto, že jsem pochopil, že koncept domova, toho, že někam patříš, je vlastně důležitý princip dobrýho života. Jakože je to prostě podstatný. A pak jsem taky pochopil, a to mě došlo hodně teď na té konferenci v tom Bristolu, že to, že ty si začneš pěstovat jídlo, to, že někam patříš, jsi obklopená lidma, s kterýma vlastně funguješ i ekonomicky, ať už v rámci rodiny nebo sousedů, že ty prostě vytvoříš něco, oni něco a vlastně nemusíš chodit se vším za korporacema, tak je vlastně hrozně důležitý nástroj odboje vůči konzumu, jo, když bych to řekl bojově, anebo vlastně hrozně důležitý nástroj budování světa, kde není ta destrukce všudy přítomná, kterou dneska vidíme. Tak vlastně o tomhle a taky vlastně jako proto, že mi přijde, že ty seš příklad jako z učebnice, spousty věcí, které jsem si tady napsal. Jo. Toho, jak znovu najít, nebo možná vlastně u tebe nestratit kořeny a ten koncept toho domova. Znovu najít taky. A vím, že o pár věcech už jsme se bavili, ale šel bych do větší hloubky možná dneska. O tom, jak najít svůj důlek, tak ví to, co ty vlastně v tom životě máš dělat, to ke tvoje. Mně přišlo, no. A to bych se chtěl zeptat, jak. Potom, jak na soběstačnost, že mi přijde, že ty spoustu, minimálně potravinovou soběstačnost, že spoustu vlastně jídla si dokážeš zajistit sama, potažmo v rámci širší rodiny. Jak se vrátit vlastně k jídlu, k půdě a jak navázat na předky, že o tom jsme se vlastně bavili a já mám pocit, že to mám stejně, že když se hrabu v půdě, tak mám pocit, že tam je nějaká návaznost. Jo, určitě. Jak vlastně, a vidím to o to víc, o co víc jsem z té rozbitý rodiny, jak vlastně na funkční rodinu, že mně přijde, že ta vaše rodina aspoň takhle zvenku je jako nádherná, jak fungujete dohromady. A teď nemyslím tu malinkou jenom, ale jasně, celou tu velikou, širokou. Celou tu naši tlupu. Potom... Tak to už je hrozně moc témata, to neudržím. Jo, a to, ne jako téma, ale říkám, že, jo, že vlastně je tady... Ty jsi nebyla překopená, že mě vyskočí z mezda. Jo, no, jako... Půjde do toho. Otázka toho, jak přijde mi, jo, že to dokážeš jako dobře... jak skloubit roli manželky, matky, dcery, učitelky, sousedky a nepřijdeš mi z toho nějaká strhaná, ještě když vidím tvoje latifundie, jo, a do toho všechny vlastně jako sociální role. No a je toho hromada. No a pak ještě vlastně, a poslední bod důležitý, to jsem si chtěl taky zeptat, jak vlastně skloubit to hospodaření, ten tradiční způsob života s tím moderním, s tím, že vím, že letos si neodjela k moři, ale že vlastně dokážeš odjet i k moři. To není jako moje vysněná dovolená, ale byli jsme taky. Pryč není to o tom, že bych neměla už chuť vůbec cestovat a poznávat. Tak to ne. No, ale skloubit se to dá. No a já když se to snažím skloubit, tak mě to dělá většinou stres veliký, jakože odjíždím a teď vím, že se dějou určitý věci a já prostě jako... Tak... Nesmíš odjíždět moc často. No. A to jsem se chtěl dobře, pak zeptat. Dobře, tak to taky můžem probrat. No a teďka nevím, protože mluvili jsme o tom v takovém tom našem prvním videu, ale možná jako stručně bychom mohli dát, kdo se třeba vlastně na to dívá poprvé a nezná tě, tak možná bychom mohli dát kontext malinký, že ty jsi zlou, odjela jsi do Prahy, manžel, rodina, návrat do Loun, nějaký takový jakoby stručnej. Zhutnělý životopis. No. Jasně. Tak asi tím začneme. Pojďme, no. No, jo, tak můj domov jsou Louny, respektive teď už úplně přesně Louny, ne? Teď už jsem na vesnici, kousek od Loun, ale jinak jsem se vždycky považovala za holku z malého města
ale nechtěla jsem být holkou z malého města. Tím, že Louny nejsou moc daleko od Prahy, tam je jako zvykem, že spousta lidí má v Praze práci, běžný je prostě snít o tom, že budeme v Praze studovat, takhle jsem to měla i já. Takže po gymplu jsem šla do Prahy na vejšku, tady jsem se našla už při vejšce práci a vůbec jsem jako nepřemýšlela o tom, že bych se vrátila žít zase zpátky. Naopak ještě to třeba člověka i táhlo možná i někam do světa. Jo. Tenhle ten sen tam měl můj muž, jo, ten studoval v Německu a chtěl tam i třeba i zůstat. Mm-hmm. Tak to mě stačila ta Praha, ale... A podstatně možná říct ještě, no, že ty se svým mužem si spolužačka. Jo, my jsme spolužáci z gymplu, takže spolu do Prahy. Jsme šli společně, jsme tady studovali, že jsme spolu prostě už od vždycky. No a v té Praze jsem byla i docela dlouho spokojená, protože já jsem studovala literaturu, takže mám blízko k umění a tak tady jako v Praze člověk nasával prostě úplně otevřený, má jako pohrama všechno do sebe. Ale poměrně rychle se mi to přejedlo a zjistila jsem paradoxně, že to, co jsem považovala vždycky za úplnou automatiku, že jako trávíme víkendy u babičky a že se každou chvíli potkávám s tetama, že u té babičky teda musíme i pomáhat, že jo, celý dětství prázdny, to k tomu neodmyslitelně patřilo, pracování na poli. Nesnášela jsem to, neměli jsme to moc rádi, ale zas na druhou stranu jsme věděli, že u té babičky se potkáme s bratrancem, se sestřenkou, že tam budeme mít partičku, takže to společně na tom poli jak přežijeme, bude zábava. A tohle myslím, že je podstatný kontext, no, že jsi v tom vyrostla, že jsi vyrostla na poli v té široké rodině, která spolupracovala nějak a potkávala se. Úplně normální prostě bylo mít doma jídlo od zeleniny po maso. No a jako co jste chovali, nebo co chovali? Co jste měli za maso? Já už jsem, moje rodiče se odstěhovali do Loun a bydleli v paneláku, jo. Takže jako oni konkrétně už měli jenom potom zahradu. Mm-hmm. Ale ještě ty babičky a zahradu si pořídili na vesnici, kde právě oba dva, taťka i mamka, mají kořeny, takže jako to je v jedné vesnici. Tak tam si pořídili tu zahradu a babičky ty měly králíky, slepice, dokonce děda měl prasata, měli kachny, kozu, jako co si pamatuju, tak jo, dokonce pamatuju i, že měli krávu, jo. Ale to už teda dávno. No, takže tak nějak to nám přišlo normální. Vždycky moje mamka vzpomíná, že když pak musela začít třeba někdy kupovat maso, že ani nevěděla, jak se to jmenuje, co má koupit, protože nikdy nekupovala, potom, protože to, vždycky bylo. Potom, jo, co to domácí došlo. Když kdyby musela jít do krámu koupit maso, že by ani nevěděla, co má vybrat. No. A v té Praze ty jsi teda budovala nějakou tu kariéru v těch časopisech, že jo? No, to jako tenkrát mě... To trvalo jak dlouho? Ale... od 2007, myslím, že jsem nastupovala do novin a 2012 jsem asi odcházela potom z Prahy. To už mi trošičku splývá. No, bylo to nebylo to zase až tak dlouhá doba, ale bohatě stačila k mému přesycení a k tomu, že prostě jsem, jako já jsem se vyvinula někam jinam, než se vyvíjel ten časopis, pro který jsem pracovala, takže tam už pak byl velký jako nesoulad. Já jsem tam podstrkávala témata, který ale do toho časopisu nepatří, protože to byl takový ten lesklej magazín s krásnýma, dokonalejma ženama, polonahejma na obálce, jo, a témata prostě jak zbalit kluka, jo, takový. A jak to, že takže... se vyvíjela jinam? Čím no, to bylo? Ale, byla v Praze jako a byla zajímavý, v tom naleštěným prostředí? Těch spouštěčů tam bylo víc. Jeden moment si pamatuju, že mě došlo, že začínám být nemocná. To, co jsem jako nikdy nebyla, jako opravdu se nepamatuju z dětství, že bych někdy byla nemocná. Asi někdy, jo, ale antibiotika jsem měla poprvé na vejšce v 19, poprvé a naposled, jo, už jsem je pak taky nikdy nepotřebovala. Takže jako, ale najednou jsem, přišlo jaro, nemocná, podzim, jo, takže jsem si říkala, něco je jinak a vlastně co se změnilo, no tak nemám domácí jídlo, jo, to jak se stravuju, to... To jsi dovedla uvědomit? To jsem si uvědomila, no. Tak to mě došlo. Zajímavý. To mě došlo a dostala jsem i na starostním časopise rubriku o zdraví. Takže jsem dělala rozhovory s různýma, nevím, i s Margit třeba Slimákovou. Jasně. Takže tě to a vlastně... Takže tak to je na tom něco je opravdu od té doby, co nemám to domácí jídlo od našich, co jako neřeším, co jim, prostě hlavně, že něco s ním po cestě, jo, klidně mekáčem, to úplně jedno. Dobře. Tak začneme mít nemocná. Že jsem měla vlastně štěstí v tom, že si za práci měla tohleto téma a musela si to rešeršovat, potkávala si se s lidma. No. Že já jsem si toho strašně dlouho nevšim, že jsem vlastně nemocnější a nemocnější, nedokázal se to vůbec spojit.
Takže to jsem měnila už v té Praze, že jsem začala kupovat biopotraviny a to tenkrát 2008, 2009, to ještě jako nebylo moc rozšířené. Bylo pár prodejen, kam člověk musel jít a koupit ty strašně drahé biosušenky, kterýma jsem si myslela, že jako něco zachráním, ale vlastně přišlo mi to jako nějaká možnost. No, tenkrát. A pak jsem si s velkou vděčností si začala vozit od našich zásoby. Jo, protože oni mi to taky nabízeli předtím. Nechceš si odvíst. A oni mrkve, furt pěstovali teda, celou dobu pěstovali. Naši nikdy nepřestali pěstovat. Super. Vždycky jako prostě... A prarodiče taky asi pěstovali, taky, že no, takže ty z toho měla hromadu. Babičky už mám už přes 80 let, ale pořád tu zahrádku mají. Jedna už teda míň, už je na tom zdravotně hůř, ale ta druhá to mě zásobuje pomalu ještě jako jo. Ty nekoukala si teďka, jak se dožít stovky dokument na to? Sledujeme to, je to strašně zajímavý. Vidíš, že základ vlastně toho zdravého, dlouhého, šťastného života. Komunita, rodina, zahrada, vlastně skutečné jídlo. Zdravý vlastně vzduch, to tam je. Taky, no. Jo, to je přesně. No. Ty jo. Dobře, ale takže tak to byla nějaká linka, tohle to, jo, že jsem si všimla, že začíná být nemocná. A pak ještě jeden takový spouštěč pro mě bylo, že jsem... To by bylo jako na delší vyprávění, ale dostala jsem se k takové komunitě na Valašsku a tam jsem vlastně zjistila, jak je strašně krásný být v přírodě. Ještě za té doby to bylo v té době, jo. Já jsem tam pak odjížděla pravidelně a byly to takové moje okamžičky štěstí, jako uniky z toho velkého města, kde to tepe, kde je randál, furt se něco děje, hlavně člověk musí být jim, že no sledovat, jinak bude úplně mimo. A pak jsem přijela 400 kiláků, já nevím, jak je to daleko, na to Valašsko, kde nikdo nebyl in. A všem to bylo úplně jedno. A všichni byli úplně šťastný. A já byla taky šťastná. Takže, ježiš, to bylo takový osvobozující pro mě, že tam vystačím s pár korunama celý víkend, protože, nevím, prostě nějak to tam funguje, ta komunita byla úžasná. A na to teda jako vzpomínám moc ráda. Na to ty svoje valašský. Ale právě to bylo úplně jako extrém, jo. To bylo úplně proti, to bylo, nevím, černá a bílá, jo. To Valašsko je úplně strašně daleko, že od Prahy, no, ideál, co může být u nás. A je to tam poměrně chudý, nevím, už jsem tam teďko tak nějakou dobu nebyla, ale tenkrát to bylo jako všechno skromný tam a vlastně jsem si říkala, tak ono to není o penězích, ono to jako není o tom, že musím mít ty krásné oblečení a tohle, ne, prostě mě je vlastně dobře, že si tady lehnu do trávy, celý den si koukám do nebe. Ale příjemně skvělý, že jsi to dokázala všimnout. Víš, že je tady ta mediální masa, i mě tady totiž zaujala. A byla tam komunita, a to co mě se tam to hrozně líbilo, že ty lidi byli propojení. A že opravdu, oni se tam viděli jako do talíře, až to někdy mě to přišlo legrační, ale jako ta komunita se mi hrozně líbila. A strašně mi chyběla v Praze a uvědomila jsem si to právě na tom Valašsku, že tohle přesně potřebuju. Mít svoji sít lidí, se kterými sice budou vidět do talíře a já jim, ale vlastně se díky tomu budeme mít rádi, protože budeme mít pochopení pro slabosti a zase přednosti toho druhého člověka. Takže nebudete osamělí. Bohužel jsem se bála toho, že v Praze si takovou komunitu nevybudujou, že to není možný. A přišlo mi, že nejlogičtější komunitou pro mě bude začít od té rodiny. No a tu mám v Lounech, takže to už pak byla jasný, že prostě musím zase zpátky, že nejsem na správném místě. Děti, ty jo, to je dobrý. Nejsem na správném místě, být na správném místě, no. To je ono právě. Zaujalo mě vlastně, než jsme se do toho pustili, do toho zkráceného životopisu, jak jsi říkala, že jsi nechtěla být z malého města. O tom právě často mluví ta Helena Norberg-Hodge, konference, knížka, jak moc vlastně nám jsou vymývány mozky v tom, že město je super a venkov je vlastně blbej. No. Zemědělci jsou takový ty malý, hloupí a ve městě ideálně IT, já nevím co všechno, je prostě ten ideál. A vlastně na té nevědomé úrovně nás to pak vlastně jako tlačí do měst, kde onemocníme. A... No jasný, tak jako ten stereotyp nějak vzniknul a to, že lidi ambiciozní a studovaní jako z toho venkova odcházejí, to je nějaký fenomén, to je jasný. Ale určitě bych jako nedávala teda v žádném případě rovnítku, že venkov rovná se nějaký omezenci a jako Praha rovná se, nebo velké město rovná se, prostě my všemu rozumíme, my jsme jako ty lepší, jako jo. Já nevím, jestli jsme si o tom někdy povídali, Honza Valeška vyprávěl příběh nějakého kamaráda s doktorátem z nějaký biologie nebo nějakých přírodních věd, který na nějakým poličku jižních Čech plel takhle jako zeleninu a kolem šla paní s holčičkou a říká, hele, když se nebudeš učit, tak takhle dopadneš. No, vzpomínáš to?
To je vlastně ono, no. A že on má úplně krásný život, že? Jako to je, přesně. No ale já nevím, jestli budeš mít odpověď, ale přijde mi to vlastně v porovnání se mnou pro tebe strašně snadný, protože ty, jak jsi říkala, zjistila jsem, že jsem na blbým místě, to nejpřirozenější je se vrátit, kam patřím. To já říct vlastně jako nemůžu, protože já úplně jako necítím, že patřím do svého rodného města. Rodina je tam vlastně rozbitá. Vyrost jsem taky na zahradách, to mě obrovské v té soběstačnosti a celkem vlastně i pospolitosti tenkrát. Ale jak nám pak umřela generace prarodičů, tak se to začalo rozpadat a já bych vlastně ani se neměl kam vrátit. A vydrž ještě, Veru. A hlavně, ty ještě máš toho Kubu, který je ze stejného města a já mám Peťku, která je z Prahy. Jestli bys měla nějakou radu pro tyhle ty lidi, který vlastně nevědějí, kde jsou kořeny a ještě mají vlastně partnera z úplně odinut. No, jasně, že tohle je určitě, v tomhle jsem to měla jednodušší, že jsme se oba dva vraceli na stejné místo, k místům, ke kterým oba dva máme ty krásné vzpomínky a oba dva tam máme ty fungující rodiny. Jo, takže bylo jasný, že nás to tam bude táhnout, nebo aspoň tam mě to tam hodně táhlo a Kubu jsem stála sebou. Ale když tam tohle není, tak pak je ta druhá možnost, to, co jsem viděla v Valašsku, že tam to nebyly nutně komunity, jenom postavený na tom, že rodina. A byli to lidi přistěhovaný taky? No, přemýšlím. Nebo spíš jako... Jestli byly všechno... No ne, taky ne. Rozhodně tam byli i lidi, kteří právě opustili to město a hledali úplně pravý opak, takže narazili na Valašsko. A může to být komunita postavená na nějakým podobným jako světonázoru, nebo ten, jak ty říkáš, důlek, jo, tak to si myslím, že může fungovat úplně krásně taky. A vlastně dneska v těch Lounech já jsem tam nenavázala na něco, co bych měla z Gimplu. Jakože jsme se jako rozprchli, moji spolužáci jsou hodně pryč a vlastně, když to vezmu, tak kamarády, které tam dneska mám, lidi, se kterými se nejvíc potkávám a trávím s nimi nejradši čas, kromě rodiny teda, tak to jsou lidi, se kterými jsem se seznámila až potom skrze toho, že už jsem měla děti, hledala jsem nějakou alternativu ve vzdělávání přes Montessori potom se tam vznikla nějaká skupinka, takže jsou to lidi, kteří vím, že uvažují stejně minimálně v tom, jak nahlíží na vzdělávání dětí, ale je to už komunita postavená na nějakým společným, na něčem společném. Plus tam mám ještě tu svou zahrádkářskou komunitku. No ale je skvělý. Takže to už pak není rodina. Jo? A to si můžeš vytvořit takovouhle komunitu taky. A asi vlastně kdekoliv, potom už asi kdekoliv. No. Tam je fajn, že tam je, kromě toho, že je tam společný zájem a hodnoty, tak především to, že tam je ta lokalita, že to není, že ty máš komunitu na Valašsku, jak je to paráda, ale 400 km je obrovská bariéra. I pak jsem tam přestala jezdit, protože je to už daleko. Je to strašně daleko a už jsem ani neměla tu potřebu. A máš vlastně svoje lidi teďka doma, no. Ještě prosím tě, řekla jsi, mě to tam táhlo. Co to je? Co mě tam táhlo? Dá se to nějak vysvětlit? Co ti myslíš? To, že nebudu osamělá, že budu součástí něčeho většího. Ale jako, jo, nebejt jenom sama za sebe, bejt součástí něčeho, co mě přesahuje, tak to jsou ty další lidi a můžeš to vnímat i jako do hloubky časově, teda, že nějaká minulost, který já jsem ukračování. Takže je to takový, hele, nevím, já vlastně ani už bych teďko neřekla, kdy přesně jsme se stěhovali a kdy to přišlo, jo. Je to úplně tady ty velký jako mezníky v mém životě přicházejí úplně nějak, že já pak mlhu, jako jo. Úplně, vůbec nevím. Kolik ti plus minus bylo, když ti tohle začalo docházet? Když jsi z tohohle začala, toho tahu, no, že tě to někam táhlo? Před 30. Těsně. Jo. Nějakých 28, 29 asi tak. To bylo, no. Protože ve 30 už jsem měla lidušku, že jo, to už jsme vyznali. Rozumím. Volně. Pojďme teda... Padlo teda to rozhodnutí, někdy ten, co jsi to říkal, 2012, viď, že se vrátíte 11, do těch Loun. Taky jsme o tom už mluvili, ale můžeme zase ten zhuštěný životopis teďka ještě navázat vlastně od toho návratu do dneška. No, tam měl taky ještě nějaký vývoj, protože do Loun jsme se vrátili do bytu, kde já jsem vyrůstala,
do toho panelákového bytu, který už ale pár let předtím moje rodiče opustili, protože i je to nějak zavolalo, jo? Takže oni se nakonec zase vrátili do vesnice, odkud oba zase, to mám jako stejný, jo? Opakuju, jo? Vlastně jenom opakuju osud svých rodičů, kteří jsou oba dva ze stejné vesnice, bydleli jinde ve městě a pak se spolu vrátili do té své rodné vesnice. No, takže s Kubou to trošku to jako kopírujem. Což je, promiň, ale tohle je, myslím, to, jak jsme odpradávna žili. Ten život byl daleko snažší, než je ten dnešní. Protože ty jsi vlastně mohla skočit do té dráhy, kterou ti prošlápli tví předci a nemusela si složitě chodit na kurzy, kde bys zjišťovala, kdo seš a co máš dělat. Že jo? Tak, no, taky životní cest máš dneska tolik, se můžeš vybrat. No jasný, ale... ale a pořád ale, ta pochybnost, ale, je to ta správná třeba? Jo? No jasně, akorát vy, který vlastně jste z toho zdravého kontextu stále ještě, že máš prostě, ty vztahy fungujou, ty lidi dělají, co mají dělat, tak to máš o to snažší, že máš tam tuhle tu jako pevnost a jistotu a můžeš koukat jako doprava a doleva a zjišťovat a přemýšlet, ale možná proč bys, když cítíš, že to je správně. Víš, je to snažší, ale jako cítím i závazek současně. No jasně. Jo, že ve chvíli, kdyby se někam rozlítla, no, tak si říkám, aby ty rodiče bych tady nechala. Víš, jako když máš fungující pak tu rodinu, tak současně cítíš, že bys měl pak být u nich. No jasně, no. Jasně. A pokud se ti začnou rodit děti, tak ty vlastně potřebuješ ty prarodiče a pak jak začnou stárnout, tak oni zase potřebují tebe, to pak prostě... To jo, jako bez toho, že nám hlídají naše, že vyzvednou, že já teď poslední 3 roky, co chodím do práce, tak jsem pořád po nějakém studiu. No a to je, jako si neumím představit, jak by fungovalo, by naši nevyzvedli, nepohlídali, jo. To mě zajímá právě pak možná nejvíc, jak teda skloubit ten dnešní život s tím tradičním. Jo. Ale pojďme teda zpátky k tomu od návratu. Takže bychom se vrátili do bytu po mých rodičích. A to byl klasický panelákový byteček, vlastně docela velký. Čtvrtý patro, takže když přišly letní vedra, tak naprosto nedejchatelno, byt je hrozně. A vlastně jsem si říkala, tak já jsem jako sice zpátky na malém městě, ale jako že bych nějak mohla říct, že čerpám výhody venku a teda, tak to teda jako nečerpám, protože je tady stejný vedro, jako bylo v té Praze. A když chci někam do přírody, tak musím vyrážet pryč. A současně jsem tenkrát už teda měla Redušku, takže jsem řešila, co jí budu dávat k jídlu. A Reduška se narodila v Lounech. Už jsem měla tu zkušenost, jo, v Lounech. A už jsem měla tu zkušenost, že přece zdravý jídlo rovná se bude zdravá, jo, takže musí hlavně být zdravý jídlo, domácí. A jasně, tak já mám plnou rodinu zahrádkářů, jo, to je naši babičky, tety, všichni. A když pak jsou přebytky, tak to je jenom pořád ti cvrká. Spravdy, chceš cukety, nechceš tady angreš, jahody, jo, to je furt, ale... Ale jako když potom z tohohle domácího zaprýmáš uživit celou rodinu a teď my jsme docela zeleninožrouti, takže jako my bychom potřebovali takhle furt, jo, berem, tak mě to začalo připadat blbý. Pořád jenom jako brát, jo, směli frity to na nás, ale sama nic nedělá. Takže to, pak jsem si říkala, ne, zkusím taky teda něco pěstovat. A protože můj manžel má rodinu taky, vlastně na Lounsku, má babičku s velikým krásným pozemkem, kde stačí to jenom zorát, že jo? A můžeš pěstovat, no tak, takže takhle jsme to udělali první A to byla doba, kdy jsi začala psát slámu v botách? Jo, protože jsem se vrátila poprvé, podruhé z té zahrady a říkala jsem si, tak přátelé, tady začíná velký dobrodružství. To je úplně revoluční, protože ještě rok předtím jsem šlapala v Praze po čičí hlavách, těch vysokých podpacích a říkám si, tohle by mě někdo viděl z mých bývalých kolegů, tak by asi nechápal. Takže jsem si říkal, to je to zajímavý, udělám si takový deníček z té své proměny. Možná, že z toho vytěžím minimálně, že se zasmějeme a třeba i po jednou užitečný se k tomu vrátit a třeba nějaká moudrost, jakože si něčeho všimnu. Jo. Takže takhle začalo sláma v botách. No. A za to jsem ti hrozně vděčný. Víš, že jako ty máš ten dar vyprávět a zažila jsi jako neuvěřitelné věci. Takže děkuji. Ale myslím, že jsem zažila věci, které standardně zažívají zahrádkáři. A ona vždycky hezky smát se tomu, že někomu se to děje taky. Jo, ale a u tebe je hezký právě ta proměna, že vlastně jedeš kariéru v nějakých naleštěných časopisech a žiješ v tom městě a najednou vlastně
seš zvohlá nad záhonem. No, to jo, jako pak dokopáváš. Pak jsem měla opravdu úplně druhý jako extrém, že jsem téměř nevlezla z monterek, jo. Že už mě přišlo i normální v tom nakupovat do krámu, jako je prostě tam zahrádkář, jo. Tak dneska už vidíš, tak jedu do Prahy, tak si jdu s knihu. Ale boty mám šitý od kámošky, jo, tak dneska už je to takový mix, no. Už si to našlo správnou polohu našlo teďka. Našlo si to tu polohu, no. Dobrý, takže to bylo vlastně, taky už jsme o tom mluvili, že byla tam ta zahrada u babičky, co byl ten další? Zahrada u babičky to bylo 2 roky. Takhle jsem dojížděla na tu zahrádku 2 roky, ale zjistila jsem teda na tom, že mě to bude bavit. Že opravdu, když jsem venku, harabu se v líně, pěstuju si vrkev a pak jí sklidím a i kdybych ji nesklidila, tak stejně, že mě to dává smysl, že to je přesně to, co mám dělat. A tam se o to zvaly všechny ty geny těch generací předtím asi. No a mrzelo mě, že ale to pro mě znamená jenom tu a tam, jo, že se na tu zahradu dostanu třeba a ještě jsem tou dobu ani neřídila auto, takže doprava, ano, dalo se tam jet samozřejmě vlakem, jako jasně všechno se dá, ale máš malinký dítě na zádech, manduce, teď si táhneš v nějakých taškách věci na celý víkend. Jste tam veřejnou dopravou jezdili ze začátku? No, já jsem neřídila auto, takže jsem jezdila MHD a když ještě do toho nějaký výluky, takže jsem toho jako měla fakt dost. A pak to zase potřebuješ odvážet tu úhradu, že jo? Takže jsem si říkala, asi si budu muset oprášit řidičák z 18 let. A naučila jsem se tu jednu trasu na zahradu a zpátky. A tak to mě jako, to už pak bylo jednodušší, ale pořád týden na zahradě, strašně dlouhá doba, za týden ti přerostou cukety úplně, máš obrovskou sklizeň něčeho, co bys potřebovala mít doma, ale ty to máš tam na té zahradě. No a pak jsem taky zjistila, že přijdou sucha, který ten druhý rok přišli, no tak, že týden je tak dlouhá doba, že všechno, co vypadalo tak strašně krásně a slibně, za týden je úplně uschlý a můžeš tam jít na kompost. A pak zase je vlhko, tak slimáci, že jo. A pak zase tohle, takže jako chtěla jsem být u té zahrady, chtěla jsem mít tu zahradu prostě na dosah, mít ji pořád, možnost kdykoliv ráno vstanu. To, co jsem ti říkala teď konci, že ráno začínám tím, že si jdu po zahradě, natrhám si bylinky na čaj, natrhám si pažitku, cibulku, nasvačinu na chleba a tím začíná moje ráno. Jo? No to je prostě krásný. No, to jako můžeš si přivízt ze zahrady ty denní zásoby bylinek, ale už to není tohle. Není. Já to takže taky jsem miluji. Začala toužit a snít o svý zahradě, kterou budu mít víc na dosah. No a úplně ideálně, aby u té zahrádky byl cokoliv, nějaký malinký domeček, klidně nějaký slamáček, to je jedno. O ten dům mi vůbec nešlo, jo? Většina lidí dneska sní o domě, tak já jsem vůbec nesněla o domě a kolem, jakože bude nějak, ale jsem sněla o zahradě. A to je úplně jedno, co na ní bude stát, jo? Hlavně prostě chci bydlet v té zahradě. No tak jako můj muž je architekt, takže on to pojal jinak. Nakonec jsme teda hledali nějaký pozemek, něco jsme našli. Moje podmínka byla, že to musí být co nejpřírodnější zahrada, aby se tam fakt připadala jak v přírodě. By to ani jako nepřipomínalo zahradu, by to vypadalo jak příroda. Tak nějak jsme to, jako něco jsme našli, neříkám, že to byl úplně nějaký ideál, ale vždycky život je nějaký kompromis, takže jsme hledali. Počkej, a 2 roky teda byla babička a pak už bylo... Pak ještě ne. Tam byl nějaký mezistupeň, že jo? Tam byl nějaký mezistupeň, no co tam bylo? No jo, došlo, jo, no, tam byl takový velice zajímavý mezistupeň, protože já jsem chtěla tady ten přírodní styl života, a můj muž, ten se toho vlastně nějak neúčastnil. Na tu zahradu k babičce ani nejezdil, protože co by on tam dělal, zahrádka to je moje, že jo. To si já si tam hrabu. A jako on neměl důvod tam s náma jezdit. A tím pádem jako nemohl vůbec chápat ty moje potřeby, že jako, ale já chci tohle, víš, já chci tohle. Jako jemu to prostě nic neříkalo. Až jsem teda došla k závěru, že asi chceme každý od života něco jiného. Že on vlastně možná byl i v té Praze šťastný možná, nemusel každopádně dojíždět, teď z těch loun jezdí, že jo, každý den do práce. Takže jemu vlastně se život spíš zhoršil v tomhle směru a to, co já jsem z toho získala, tak jemu očividně je asi jedno. Takže bylo by nám líp, kdyby on se vrátil do Prahy a já teda hold budu muset tady nějak v nějaký maringotce, nevím, kde nějak prostě v přírodě si nějak žít. No, takže jsem tak jako mu naznačila, že teda asi nastal čas se po těch mnoha a mnoha letech rozejít a na to jako řekl, kdy jsi vzal takovou krabinu, jako to ne, jako. A vyjasňovali jsme, zjistila jsem, že jsem jenom špatně interpretovala, on zase něco špatně interpretoval a že vlastně chceme to též,
že on chce být se mnou, kdekoliv, jakkoliv, a já jsem říkala, a mě vlastně chyběl domov. Já jsem říká... v tom neviděla domov, v tom, jak my žijeme. Prostě já, tak, jako já bych chtěla mít domov a společně. No, no takže jsme ho začali konečně budovat. Po nějakých, no nám 32, jsme začali poprvé budovat domov. V těch 32 jste 30, našli ten váš současný domov, kde jste? To bylo? Jsme došli k závěru, že musíme začít budovat domov. To znamená, pro mě domov rovnalo se, bude tam ta rodina, bude tam ta komunita, ale bude tam ten kontakt s tou zemí, příroda, aby jsem pro nás mohla dělat jídlo. Jo, jídlo, to je přece jako kuchyň srdce domova, jídlo, že? Takže... Rozumím. No, ale takhle začala naše cesta. Budování domů a... A jak dlouho teďka vlastně už jste tam, kde jste? 6-7 let? No, tak nějakou dobu trvalo, než muž své pomocně a s mým taťkou a s jeho taťkou ten dům, ve kterém teď bydlíme, postavili, nebo ho dostali do takové fáze, aby se do něj dalo nastěhovat, jinak stavíme, to tam pořád zvelebujeme neustále, jo, protože to bylo tak strašně složitý podmínky. Ale zahradu jste měli za rok hotovou, ne? Jakože založenou. A ty máš pocit, že už je hotová, jo? No, tam ještě takový ten základ je tam nádherný. No první jsme udělali to pole, jo? První, co jsme koupili pozemek, tak se... že bylo jako strašně zarostlý, už leta neudržovaný, spousta náletů, takže aby vůbec jsem si tam někde měla možnost udělat zahrádku a políčko a záhonky, tak jsme tam museli jako hodně vykloučit. No a pak se udělal políčko, takže to byla první takový počin v té zahradě. A dlouho jsme se věnovali vůbec jako tomu terasování, to bylo jako, je to složitý terén, taková rokle, tak aby tam vůbec byly nějaký terásky, na kterých bude dát pěstovat, protože jinak jako mi to furt... jako všechno odtejkalo voda dolů a to složitý. A pak se teprve začalo budovat ten dům. Jo? První se dělala zahrada a vždycky jako a pořád vlastně děláme hlavně na zahradě a dům jen tak mimochodem, když je čas, tak se zase něco udělá na baráku, ale spíš děláme furt venku. Já když vidím tu zahrádku nahoře, jak mám vlastně malinkou a neudělal jsem tam skoro nic za ten rok a půl, tak vlastně nechápu, jak jste to mohli takhle rychle mít hotový. To je neuvěřitelný. No, jako děláme tam pořád, no. Jo. A prosím tě, a pak ještě. Kdy přišlo tvoje učitelství? Mám taky Nepřišlo učitelství. Ty tomu říkáš, chodím do práce? Já to tak jako nazývám, vždycky, tak maloměstsky, viď, ale u nás se to tak říká. Na malém městě chodili do práce. Ještě k nám nějaká, jak se říká v Praze? Proto máte To nevím, podle mě se to říká stejně, ale že víš, jak my vlastně zaměstnání říkáme práce. Co děláme doma, viď? No. Jenom pracujeme vlastně, no. Ale pak ještě teda chodíme do práce. Do nějaké ještě jiné. Jdeme přece do práce. Tak, nám zaplatí. Tak to mně přijde taková vlastně... Když o tom přemýšlím, taková hezká, není to jako tečka, ale strašně důležitý milník toho tvýho znovu zakořeňování, že jsi tam vlastně našla tu roli místní učitelky, Montessori ještě navíc. A kromě, což teda pak, to je to hlavní, na co se chci vyptat, jak to všechno dokážeš teda skloubit, to, že jsi s dětma ve škole a teď ta obrovská zahrada, rodina, veškerý další jako komunitní aktivity. Jak je to teda dlouho, co... Jak dlouho učím? Nebo jak ti to vlastně, jak jsi s tomu dostala? Ty jsi nějak říkala, že to k tobě přišlo tak nějak... Bůh ví jak. No, je fakt, že jsem si nikdy nemyslela, že budu učit. Ale asi někde zase, jak ten osud jako pracuje, jo, tak moje tchyně byla středoškolská učitelka. A když jsem byla na fakultě, kdysi dávno, když jsem studovala vejšku, tak mě říkala, ale tak udělej si, kdyby náhodou, že se to někdy může hodit, udělej si ještě učitelství jako k tomu, jo, pro jistotu. Takže jsem si teda pro jistotu vesměs, protože jako neumím říkat ne, abych vyhověla mamince, že jo, když jsem jí měla ráda, že jo, tak jsem teda týkuju, já se vyhověla, udělala jsem si to učitelství, no dneska jí prostě každý den děkuju, jo, protože to bylo nejlepší rozhodnutí. No, ale jak jsem začala učit, to bylo až když se mi narodili, nebo když se narodila Lidu, pak i vaší vlastně, tak člověk řešil, kam je dá do školy. Já jsem měla jasno v tom, že si budu Lidu učit sama, aby jsme měli právě tu svobodu, že nebude chodit do školy.
ale ona je hodně společenská, takže mě dala velice rychle zpětnou vazbu, že jo. Do školky chce chodit. Já to, že jsi mě nepřihlásila do školky, děti chodí do školky a já nechodím, já jsem s tebou doma. Jo, tak teda aspoň na dva dny v týdnu, jo. Takový, ale... Takže Liduška za to trošku může, že no, Lída je vlastně... chodíte do školy. No, jako jo, jinak já jsem byla připravená, že budeme se vzdělávat sami doma. Takže Liduška, že začala strkat do školy a, no, a ty jsi teda dostala... No, takže jsem hledala teda a tak pak už jsem se napojila na tu komunitu, která se snažila přivést dolů nějakou alternativu ve vzdělávání Montessori na nějakou naší klasickou základku, co bylo, ale nějak se nikde na to nikdy jako neslyšeli, až teda bylo jasný, že bude muset vzniknout nějaká soukromá škola. A zase se tam jako schránili učitelé, kdo by byl ochoten do toho jít, a já jsem byla v pozici rodiče dítěte, který by do té školy pak ho tam budu ráda ochotně posílat, jo. No, ale když jsem pak už ta škola vznikla a už jsem se i seznámila s nějakýma učitelama, že my jsme pobočka, ta lounská škola je pobočka už školy, která fungovala v jiném městě už trošku díl, tak jsme se třeba jezdili koukat na tu základnu, to tam vypadá. A tam jsem se jako dala do řeči s paní ředitelkou, kterou jsem jako zjistila, že vlastně asi jako máme společnou řeč. Nějak jsem se zmínila, že mám učitelství, sice teda pro střední školy, ale to. No a už to bylo jako jo, už jsem byla zaháčkovaná, už se mě najednou stal učitel. Ani jsem si nemyslela, že to takhle rozjedu, protože původní představa byla jeden, dva dny v týdnu, jenom takový nějaký to, co mi jde, tak vím, že jako tvůrčí psaní a tak to bych mohla nabídnout, že píšu ty knížky, že já mám různý kurzy v tomhle směru, no, ale hlas jednoho, dvou dnů byl najednou pomalu plný úvazek a... Jak máš vlastně úvazek pohodně, teďka, Veru? 0,8 mám, takže neučím 5 dní v týdnu, jsem ve škole 4 dny. Ale 4 opravdu, dny. Jako přijdu na 8, odcházím ve 4 a potřebuju, ještě když tam došlo do 5, do 6, bej, furt by bylo co dělat a neodcházím. Ale to v žádném případě s čistou hlavou, tak no, pokračuju doma dál, prostě tak 10 měsíců no, školy, jede člověk non-stop. Já to pozoruju u nás ve škole vlastně stejný příběh, kolik vlastně učitelek se stalo učitelkama, protože vlastně tam přišli se svýma dětma. No, jasně, no. A vidím ten obrovský záhul, který oni mají, jak posílají maily večer a o víkendu a furt něco pro děti připravují a vymýšlejí a někam jezdějí. Tak o to víc mě vlastně zajímá, jak to dokážeš pak skloubit všechno. No, chce to systém, jo, opravdu. Takhle, určitě bych to neskloubila, když bych měla tam být 5 dní v týdnu. To jako vím, že bych to nedávala. Takže nějaký menší úvazek. Jako klidně, kdyby byl ještě menší, bych se vůbec nezlobila. Ale pochopila jsem, že na to, jak jsme malá škola, je zapotřebí ještě, aby tam ty lidi jako byli. Tady je naše sousedka Katka, ta zubaří 3 dny v týdnu a tak mně to taky přijde, že je to tak akorát. To si myslím, že je úplně ideální. To je jako to, jako jim už se nedalo. No, aby mohla fungovat s dětma, kolem vlastně tady komunity a tak dále. No, ale tak dobře, aspoň ten jeden den si tam urvu a ten den vždycky potřebuji jako využít úplně na max, abych si dala do pořádku domácnost. Jasně. Zahradu, když je potom sezóna, samozřejmě taky nějaký jako obstarat nákupy, protože jako člověk nechce jít jako nakoupit do Kauflandu nebo do nejbližšího krámu, jako neříkám, že tam někdy nejdu, jo. Ale vyzvedávám scuk, nevím, chodím třeba do bezobalového obchodu a to už jo, takže potřebuješ tady jdeš něco vyzvednout, tady u sousedů máš něco k vyzvednutí, takže takový ty různý obchůzky vyřizuju. No a navařit, abych si navařila třeba i do zásoby. Nebo na peču, nebo jsou pak nějaký víš, jako výrobny, jako teď je období kečupů, teď marmelády, teď bezy, tak to jsou takový ty... A to děláš v rámci jenom toho, to děláš i pak odpoledne, ne? Ten den prostě uteče. Protože počkej, to je... Uteče, to, ale teď ale ještě vlastně načala úplně ještě super vlastně další zajímavou věc, protože ty nejenom pěstuješ, ale i ty sbíráš hodně. No, jasně. Přeci no. Jsme spolu sbírali borůvky naposledy. Já jsem sběrač. No, to mě baví, protože to je úhrada, která vyrostla zadarmo. To děláš... jo, ale teď nemyslím jako finančně zadarmo, ale jakože já jsem nemusela se tak bohejbat s tou motykou, jo, prostě co tady roste, tak to tady nenechám. Že? A to děláš kdy? No to taky dělám. Tak šípek nějak, teďka, že jo, prostě. No, tak jako prostě, 4 dny jsem v práci, 4 dny žiju prací a mám hlavu prostě jenom tam. A pak mám 3 dny, kdy se ta práce taky furt připomíná, ale jako můžu i... prostě dělat tu zahrádku. Rozumím. Základ je teda systém. No mi v tom systém a já fakt jako já jsem pak už jako stroj, že čtvrtky dělám tohle, soboty dělám tohle, neděle dělám tohle. Pak je teda blbý, když tam do toho něco vleze, jo, že
tam pak ten den chybí, tak to je blbý. Rozumím. To se potom jako trošku rozpadá, ale... A pak samozřejmě předpokládám rodiče a obecně jako rodina, která může pomoct, kamarádi, že spoustu věcí neděláš sama, ale různě jako fungujete dohromady. Když je zapotřebí někde vyzvednout děti nebo tak, a nemohli by třeba naši, tak vím, že mám kamarády, na který se můžu obrátit, zase oni se třeba můžou obrátit na mě. Hodně jsme si navzájem hlídali děti. To už začalo, ještě než jsem začala chodit do školy učit, tak jsme si, a psala jsem vlastně Slámu Botá dvojku, tak jsme si takhle s kamarádkou vypomáhali, že jeden den byli kluci u ní, jestli jeden den byli u nás, a takhle vzniklo jako jejich třeba velký přátelství, a do teďka v létě, když jsem jako učitel měla tu možnost, že jsem doma, tak jsem hodně hlídala. To je dobrý. Těch, co nemůžou chodit do práce. Beru, prosím tě, v čem, jestli to takhle dokážeš z hlavy, v čem jste soběstační, co se týče jídla, co se týče vaší zahrady a pak co se týče v rámci rodiny? Jo. Co to tak jako třeba je? No, my, nebo já určitě teda na zahradě mám zatím jenom... Co vůbec nekupujete vlastně? My máme zeleninu. No. Nemám zatím vajíčka nebo maso. Jo, do toho... To bude chtít potom taky nějaký zase ještě další systém. Ale přiznám se, že jsem se do toho zatím nehnala, protože mám přístup poměrně ještě i relativně nekomplikovaný k tomu si koupit vajíčka nebo maso v takové kvalitě ve svém okolí. Jo. Takže... To jsem zatím neřešila, ale co máme, tak je zelenina a některé věci, některé jako vystačí nám na celý rok, ale jako chodí třeba děti ve škole taky do jídelny, jo, manžel taky v Praze chodí na obědy, takže úplně stoprocentní samostatnost tam není, ale zase vím, že když já vařím, tak to nám třeba pokryje mrkev, cibule, česnek, brambory, to prostě na moje celoroční vaření to vystačí, takový jako, že dělám večeře nebo když o víkendu. Jo, tak to máme svoje. Víně ještě máme taky, ty nám taky jako vystačí na svoje. A co spoustu věcí dávám do mrazáku, nebo zavařím, takže, takže třeba rajčatový, nějaký šťávy, omáčky, to taky vím, že mi vystačí na rok, řepu, že budu mít určitě na celý rok. No, ale asi kdybych vařila úplně každý den v oběd a ještě večeři, tak to asi by to úplně na celý rok nestačilo, ale s tím, že teda vařím jenom večeře a víkend, tak to stačí. A když jsou teda jakýkoliv přebytky jsou, tak ty mrazíš, sušíš, zavařuješ, Nakládám, vím, jak se známe, že pořád něco vyrábíš. Okurky si pamatuju, to máte od rodičů, to jsou zase velkopěstitelé. To je super, že jako nemusím ještě všechno dělat taky sama. Tohle se mi, v tomhle se mě obrovsky ovlivnilo, jak já se tady trápím třeba z mrkví, i když teda musím říct, letos se mi povedla, tak ty jsi mi vlastně řekla, tak ne na každý zahradě prostě se daří všemu, tak prostě pěstuj to, co ti jde, a vyměň to vlastně v rámci rodiny nebo sousedské komunity s lidma, kterým to zase vlastně jako jde, že jo, tak ty pěstuj prostě petržel a vyměň to za mrkev. Tak tohle mě ovlivnilo. A my tady vlastně teďka to budeme asi dělat tak, že máme tuhle tu mrňavou panelákovou a pak nahoře v Chlupicích a teď jsem zjistil, že tam některé věci fakt jdou, co já se tady trápím, jo, cibule třeba tady vypěstuju úplně ty jako legrační velikost. Takže vlastně pak v rámci té rodiny... Vyměňujeme různě, no. Když má někdo něčeho hodně ve stejnou nějakou chvíli, tak... A co je třeba něco ze zeleniny, co musíš kupovat? Co vlastně jako neumíte si vypěstovat? No, tyjo, neumíme vypěstovat. Nevím, jako. Jsem tam prostě něco. Nekupuju nic, prostě, když jsem to nevypěstovala, tak si to nedám zkrátka. Tak hezký. Mám něco jiného. Jo. Ale pak třeba v zimě už jako přijde najednou třeba chuť, tyjo, květa, my jsme si třeba jako dali. Jo, takhle, jakože když člověk má chuť. A už není, jo, tak a v sezóně a vím, že, tak to pak jo. Kupuju, ale jako nekupuju třeba, že bych si šla v zimě koupit rajčata, keříkový, víš, nějaký nebo tak to jako ne. Hezky, děkuju, rozumím. A teď mě zajímá ještě taková jakoby praktická otázka. Často, když se o těchto tématech bavím s lidma, tak docházíme do bodu, že vlastně každý chce dělat to, co dělá rád, a dost lidí to i ví, co by teda jako měli dělat, ale narazí na takovou tu ekonomickou realitu, kde je potřeba poplatit ty složenky. Dost často zjišťuju, že jsou lidi, kteří vlastně jako na dálku obdivuju, jakože jak oni to zvládají, a pak zjistím, že oni mají třeba 3 byty a ty byty jim vlastně to jako poplatějí. Jak je to u vás? Ty máš příjem z toho učitelství Jo, já mám ze školy. A Kuba mzdu a z toho to poplatíte. Jo, tak jo.
A Kuba, Kuba nemá úplně špatný plat, to je pravda, protože je v té Praze, že jo. Mm-hmm. Ale zase jako moc krát jsme se bavili o tom, jestli ho opravdu ta práce baví, že by mohl dělat něco jiného. Třeba i jo, pořád já jsem ho tak jako měla tendenci tlačit tomu, tak buď tady v těch Lounech, jako mm-hmm. já, tady jsi taky něco najdeš, dobře, tak za míň, ale jako přece peníze nejsou náš problém. Náš mm-hmm. problém je spíš to, že ty tady s náma nejseš, že ten čas, to je ten mm-hmm. problém. A jenomže jeho ta práce baví. Jo? No, jasný, dělá tu architekturu a říká, já takovýhle projekty, který tam dělám, já bych nedělal. Takže asi ho to tak moc baví, že mu to stojí i za to dojíždění. No. A teď jsem v Praze, že jo, 3 dny jsem ti vyprávila, že jsem takovou 3 dny jezdila s ním. Bych to nechtěla jako dělat pořád. Jo? Všechny ty zácpy a kde zaparkuju. Jo? Já to taky obdivuju lidi. Jako teda, no. No, je to vyčerpávající, vždycky jsme večer přijeli. Večer, kam se ty, jo, ty takhle jezdíš každý den, už tolik let, jak to jako zvládáš. No, stojí mu za to, protože mu ta práce baví. No jasný. Takže jako oba dva děláme to, co nás baví. Dobrý. A možná poslední nebo předposlední otázka je, jak teda vlastně se dá, jestli máš nějaký vypozorovaný principy nebo nějaký pevný body zobecnitelný, jak teda se dá skloubit ten vlastně jakoby moderní život s tím sběračstvím, samozásobitelstvím, zavařováním, abys třeba mohla odjet i na nějakou tu dovolenou. Máš tam nějaký jako rady v tomhleto, něco, co jsi vypozorovala? Protože já jsem ti říkal, já se hrozně jako stresuju, když odjedem. A teď se to nedá plánovat, že? Máme to dlouho v kalendáři a teď tam dojdem a teď zrovna prostě zrovna jako... Zrovna větě období něčeho, no. A ono to je blbý, víc, že to nedozrává každý rok stejně. Kdyby člověk věděl, že 1. června, právě, no. To nejde. No je pravda, že jako život se mě řídí zahradou. No, to je. A počkej, řekni to ještě jednou. Můj život se řídí zahradou. Uh-huh, jo? Uh-huh. Někoho to by to mohlo stresovat, i mě to někde stresuje, ale současně mě to dává i obrovský klid, že vím, že ta příroda, to je něco, co tady bylo, vždycky v červnu jsou jahody a budou a jako je to taková nějaká vlastně jistota. Takže, a nejenom zahradou, přeci i jakoby no, tím lesem, že jo, vlastně tím, co sbíráš v přírodě. Jo, přesně, přírodou prostě, obecně. Takže přírodou jo. Obecně tím, co se kdy dá sklidit, takže tím se jako řídím a... Jako dřív jsem stres měla v momentě, kdy jsem byla natlačena do toho, že v době, kdy já nechci odjet, protože tady mám ty rajčata, jako chtějí ostatní, aby s nima někam odjela. A tak to potom je opravdu stres. No. Ale když... A máš na to nějakou radu? Jak... No přestala jsem jezdit, když jsou rajčata. Jo, jasně. Takže jezdím, když mě to drapne. Jenom když mám zahradu hotovou, jo? Mm-hmm, pořeším si zahrádku a tak teď můžu jet. Samozřejmě to je daný tím, že v létě mám prázdniny, že dlouhý, jako učitel, ale zase na druhou stranu jako nemůžu od září do června si kdykoliv mě to zrapne, se někam jo. Bude. Tak to zase to má taky velký limity. To je vlastně pravda, no, že ty jako učitelka, jako... my můžeme možná v lednu odjet, ale ty nemůžeš. No to jako určitě nemůžu, zcela jistě a si jako dělat, co chci. Mm-hmm. Takže... Teď jsem trošičku v klešti, že jako jsem řízená školou a ještě zahradou a teda najít nějaký průsečík těchto dvou věcí je těžký, ale ve chvíli, kdy ta zahrada je můj život, škola je můj život, tak já z toho vlastně jako nepotřebuji něco odjíždět. Jo? Tu a tam si tam někde jako vsunu nějaký výlet nebo něco, ale jako mě je dobře tam, kde jsem. Já chci trošku něco poznávat, chci něco malinko vidět, ale to mi stačí jenom jako se takhle vyzobnout nějaký krátký výlet vidět. Ale jinak mě je dobře tam, kde jsem, takže proč bys toho odjížděl? Tohle nám, o tom si bavíme často s Haničkou Zemanovou, která říká úplně stejné věci, co ty, že taky vlastně je tam, kde je tam doma, má tam všechny ty přírodu, zahradu a nepotřebuje nikam jako jezdit. Což je zajímavý pro spoustu lidí, kteří vlastně furt potřebují odjíždět, že tam možná je nějaký signál toho, že nejsou správně. Já mám ten jak si to říkala. Kousek od domu, tam jsem celý léto chodila na Budůvky, to mě stačilo ke štěstí. Pak jsem se doma natáhla na zahradu, protože z toho lesa člověk byl úplně bohlej, jo. Tak jsem se jako natáhla, vyrovnala se, chodila si do nebe, no co mě chybělo nic. Bejváš se nepojedu někam moře. No jasně, bejváš někdy urvaná, nebo ne? Taky bejvám, no, zahrady. Ale jako je příjemně a zdravě a jako vůbec mě teda nebolej záda, nebo nějaký takový, co se lidi stěžují, tak byť trávím celý léto v předklonu,
doslova a do písmena celý léto, protože když nejsou zóna nebo růvka před klonu, tak jsem s motičkou před klonu, nebo někde něco trhám, pleju před klonu, ale záda mě nebolí, protože asi moje tělo ví, že prostě dělá to, co má. To je dobrý. Hele, a ještě ten tvůj dar vyprávění příběhů, ať už psaný, psaný nebo mluvení, píšeš, jezdíš na nějaký besedy? To teďko dostáváš se k tomu? Moc nedělám. Ne, že bych neměla o čem psát, nebo ne, že by nebyly nabídky na besedy. Ale jako člověk už nemůže stíhat všechno. Mm-hmm. A právě, že mě je vlastně dobře v tomhle, tak jako, nevím, asi si říkám, že není to ta potřeba tak silná, abych, není to prostě teďkon z tohle chvíli nějaká moje linka. No, rozumím. Ale jako ono to pak přijde, jo? Jak jsem si říkala, že najednou mlha, přijde něco, tak až přijde tady ta mlha, tak přijde třetí knížka. Dobře. Je na té konferenci vlastně hodně mluvili o tom, že spousta z nás jsme v nějakým jako smutku, že jsme uvízli ve smutku tím, jak vlastně sleduješ tu destrukci a že je potřeba něco dělat, protože to je vlastně lék na tu depresi úplně nejlepší. A pak vždycky ještě říkali, a kromě toho, že něco děláte, tak ještě o tom mluvte. Jako šiřte to. Tak no, proto se na to ptám. Že... A já od té doby, co jsem taková jako spokojená, tak nějak se mi to nechce povídat. To je dobrý. No, protože si říkám, že spousta lidí třeba není. A že by je to mohlo i, jako jasně, někoho inspirovat, ale někoho třeba i trápit, protože momentálně je v situaci, že to nemůže ani změnit, jo. A pak může u takové příklady to je blbý, zbývat, no, jako to je blbý. Ale mně ti to přijde hrozně inspirativní v tom, jak si vlastně, když bych shrnul, co jsem slyšel, tak vlastně si nechtěla být na malém městě, protože na malém městě jsou jenom troubové. Takže si šla vlastně budovat tu kariéru, což já taky, že jo, taky jsem vlastně, že jo, a pak taky ještě dál, nejenom jenom do té Prahy, ale někde to jako buduješ a teď jak to buduješ vlastně úplně mimo svý tělo, tak začneš být víc a víc nemocná. Teď ty jsi daleko všímavější než já, takže mě to trvalo mnohem díl a dopad jsem mnohem hůř. A pak je vlastně obrovský dar, že máš někde ty kořeny, ty je umíš cítit, někam se vrátíš. A pak se mi líbilo, jak vlastně ty v tom životě vlastně signál od signálu. Mně to přijde jako alchymista od Coelha, víš, takový to, jakože bum, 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 bum a najednou kde seš a jsi správně. Doufám, a bylo to takový, doufám, že jsem na správné. Ale nebylo to tak, že ty jsi vlastně v roce 2012 v Praze věděla, že chceš být učitelka Montessori s obrovskou zahradou někde. Jako scházela to. Jsem víš to? Z Prahy s tím, že nevím, co bude dál. No? Tam jako my ženský máme tu obrovskou výhodu, že můžeme jít na mateřskou a trošičku si to rozmyslet. Jo, tam. Ale já jsem ani pořád nevěděla. To všechno já přišla. A byla jsi otevřená těm signálům. Moje druhá knížka přece končí tím, že pomalečku se začínám rozhlížet, protože vaší kuvy už jsou nějak, myslím, na konci té knížky 2 roky, tak se tak jako říkám, co já budu dělat, ale už jsem měla spoustu, jo, tak můžu se živit tím psaním. Besedy na zahradě, můžeme dělat různý akce, aromaterapii, tenkrát jsem se začala hodně věnovat, takže nějaký workshopy i takhle zaměřený a že to nějak, že se to nějak poskládám, že nějak bude a nějaký malinký takový jenom úvazeček ve škole. Jo, takže vlastně ten plán jsem neměla a přišlo to, co přišlo a taky možná, tomu, že je to dobře. Taky možná hezký princip, ne? Jako nemít plán, jenom být vlastně napojená na sebe a být otevřená tomu, co se děje, protože ono to pak přijde. Jo, a v rámci i té komunity, kterou jsem těch Lounek a kolem i třeba Slávy Bodách měla, tak jsem věděla, že to je cesta, jo? Že takhle by to taky mohlo být. Ale nakonec přišla jiná cesta a zase nikdo neříká, že třeba za pár let nepůjdu touhle původní cestou, že ze našeho... Protože ty ses vlastně... Udělám nějaké komunitní místo, že tam budou to moje místo setkávání a klidně. Pravda, pravda. Ty ses vlastně ještě, a to jenom jako malej dovětek a už se pojďme rozloučit kvůli času. Ale že ty jsi vlastně vzdělávala i směrem té aromaterapie, pak jsi i semínkařila, nebo semínkaříš, že tam je spousta vlastně drobných ještě projektíků, který jsme vůbec nezmínili, který ale vlastně všechny mají tuto linku, že jo, vlastně toho návratu přírodě a ke kořenům. Tak jo. A vzdělávám se pořád. Tak. No to jo. A díky tomu vlastně my se i vidíme, že ty jezdíš do Prahy se vzdělávat. Že se pořád jezdím na nějaký kurzy, tak vždycky u vás může být. Ty jo. Tak jo. Děkuji za angrešt. Ještě. Není zač. Děkuji za výborný oběd zase. Ale to musím týdeně. Paráda. Díky.